exkluzivně v iVysílání. Hledáte pořad, u kterého se budete cítit fajn? Ano. Koukám, že jsme přijeli právě včas. U nás máte všechny volně dostupné, kdykoliv a kdekoliv. Pohoda. A když budete potřebovat sledování svého oblíbeného pořadu přerušit, s účtem Moje ČT budete vždy vědět, kde jste přestali. Již nyní exkluzivně v iVysílání.